Zdravím vás lidi na mém kanálu. Mně se u nás vypla kamera, takže já vám to jdu natočit ten montur a nejdřív tady asi uklidím. Tak jo, pro vás to byla sice střih, ale my jdeme na to. Tak. Chci, abyste to nějak otočil. Jo, takhle. Tak. Tady to je taková moje postel. Taková jakoby moje postel. Tak. Už lezu nahoru. Dobrý. Pavouk. Jak vysoko to je? Aha, doufám, že nespadne mobil. Ale nemůžu vidět to. Můžu stíhat, vám to tím. Hustý, to se půjde. No nic, jdeme dál. Už slejzám. Takhle, jak jsem. A myslím si, že můžeme jít na gauč. To je taková moje gauč, na který spím. Asi nějak takhle. To mám ryby, který se za chvíli dneska ukážem. A ještě vám ukážu pódium. Tak. Jdeme na to. Takže 3, 2, 1. Tak tohle je takový moje pódium, na kterém ještě stříhám nějak videjka, asi nějak takto. Čekejte. Ale ne, tady jsem ten střih, ne, jsme není správné. A tak kam to mám dát? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kam? Je fakt pitomost už tohle, jako fakt. Takže já doufám, že se vám toto videjko líbilo.